Takže čus lidi. Já vás vítám u nového videa a dneska jsem tu s Violet Pinestrít. Jsi ve videu, Večo. Každopádně je to video ze Star Stable a vlastně byly aktulky a byly přidaní Hanoverové. Vidíte, jak jsou úplně dokonalí. Oni jsou úplně cute, strašně. Mně se strašně líbí, takže jsem si ho musela koupit. A jsou strašně hezký. A já bych vám je dneska chtěla ukázat, ale jelikož jdem Golden Hills, tak vám ho neukážu. Toho jednoho teda, a to je jakoby bílej Hanover, takže když ho třeba uvidíme po cestě, tak vám ho ukážu, ale jakoby je celý vlastně tak, úplně celý je prostě bílej. Představte si takovýhle koně, ale prostě celýho bílýho. Takže tak, takže já teď pojedu domů nebo teď asi pojedu teď z domu, spletnu domů. Jo, a novinka, dneska už bydlím ve Vinery. A ukážu vám teda ty další koně, no. Jak jsem si koupila ještě jednoho koníčka, toho hnědýho Andala, co byl ve Vinery. Tak. Takže tohle je tu teda tenhle ten černý a toho jsem si nekoupila, taky se mi líbí, jo, ale stejně se mi asi nejvíc líbí prostě tady ten. A je teda takovýhle černý. Ukážu ještě takhle z tohohle pohledu. Je teda takhle prostě černý a stojí zase 890 Starcoins, což stojí všichni, ale je od levelu 14, což já jsem level 13. Ale jako taky se mi líbí, jo, ale prostě můj je můj. Takže je stejně prostě od levelu 14. Takže je takovýhle teda černý. A teď půjdeme do Fortnite. A tam je teda tenhle ten zezavý, ho vám ho ukážu. A toho bílého vám teda fakt nemůžu ukázat, jelikož je opravdu v té Golden Hills, což je prostě blbý. A už jdu. Jinak lidi je dneska středa, takže je možné, že to bude blbanou, takže kdyby byly nějaký network errory, je to blbý, protože můj mobil neumí stříhat. Takže doufám, že to jako dopadne dobře, no. Verča to... No. Takže, pardon, babička nasvána. Prostě vypadá takhle, takovýhle zrzavej. Takovýhle zrzavej je. Teda je takhle, vypadá z boku. A takhle vypadá teda, takhle je klasika. Jo, takhle vypadá, je moc hezky. Zase 860 Starcoins, level 1. A mně se strašně líbí, takže tak. A zvolila jsem si teda na něj takovouhle výstroj a líbí se mi, takže já se potnu domů a ukončím to. Nevyláká. Jo, lidi, Verča takový. Tak já jsem si koupila novýho bílého koně. Uhadla jsem, to je to Lipizan. A lidi, normálně, představte si ona, že si na něj vezme jako oranžový set, jo. A že vůbec do Plazy nepojede nakupovat a teď tam slyším tu hudbu z té Plazy. No jo, protože já jsem neměla bandaže. Ne, ty jsi tam byla díl, než jenom pro bandáže. No dobře, tak jsem se koukala i na boty, protože jako tomu ty boty, Kecka. ale no tak to teda nekecám jako. No. Tak jo. Jediný, co jsem si vlastně kupovala, byl set růžový. No, a teď si nám tady ta slečinka přiznala. No jo, ale to bylo na jinýho koně. Lidi, já ještě vám řeknu jednu vtipnou věc, jo. Ona prostě, jsem ve Fort Pintě a ona u mě vidí toho krásného Morgana, toho černého takového z té Filigrů. Kde jsi ho koupila, říkám. Ve Figrou. Tak ona, tak se tam měla podívat. Říkáte, ten je krásný. Tak si ho koupila. A můj je teda ten čampion, jak jsem s ním vyhrál to 3. místo. A víte, jak mu dala jméno?
Dřevo. Normálně ona mu dala jméno dřevo. Jakoby v překladu do češtiny je to dřevo. Aspoň, že já teda doufám, že jsem lepší ve vybírání jmen a tady vám ukážu, jak se můj koníček jmenuje. No, já nevím. Aspoň snad se to zostřilo teda. Takže to je z dnešního videa všechno. Mějte se hezky a zatím... Tak znova. Takže... tak počkejte. Takže mějte se hezky a zatím... Tak čus.